Tak to takhle. Počkej, musím to zeslabit, pardon. Snaž se od začátku přijít, o čem je ten příběh. Pomozte mi, když tak v tomhle kundibádi, všechny vás zdravím. Viděl jsem trošku let's play. Tak. Trošku to zeslabím, dobrý. Chcete titulky anglický, pomůže vám to v něčem? Jestli nám to tady dává na výběr. Nevidím. Pičo, nemám ovladač, tak dík no. To by mohl, a jo, keyboard. V, A, S, D. No, pohodka, shift, sprint, F-ko, grab, se naučíme. Já nevidím titulky, lidi, jestli vidíte někde. Brightness, advanced, nevidím nic, co se týče titulek, třeba tam budou už automatically. Lidi, všechno přečtu v nějaký pauze, jo, Danielo a Seva 4PV, díky chlape. Jak ti vysí, dobrý, uzdrav se chlape. Zdravím tyho kámoši. Tak, vidím, že mi zase blbne tohle, takže momentík. Dám Alt Enter, jestli to pomůže. Ne, IOBek je takhle, pardon. Tak jdeme na to, nebudem to prodlužovat, pičo. Titulky tam nevidím, v té hře se nemluví, aha. Vypnu zvuky, donate, jo, počkejte, jo, to je dobrý nápad. Pochopme příběh společně, teda lidi. Možná webku dám do piče, jo. Vypnu zvuky, donate a subu. Já nevím, jako jestli tam bude něco skákat, nebo jestli se jako leknem, nebo... Pičo, to vypadá nejvíc hezky. Hezky, rozumíme se. Ještě mě to nebaví. No se tam nemluví, takže bychom to mohli pochopit, možná. Prostě nějaká... Nevím, jestli uvidíme někdy do obličeje tomu člověku. Takže pak je to nějaká malá holčička. Aha, už valím, jo. Tak moment. Já jenom vypnu ty zvuky. Já jsem myslel, že budete mít radost, že jako zkusíme něco jiného. Chápu, že ne všem to sedne, ale myslel jsem, že budete rádi, že se páme zase na něco jiného než CSK, tak. Chvilinku. Já si myslím, že to je dobrý plán, tak. Vypl jsem zvuky, jak všechno sviští, jak páreček. Jdeme na to. Malá holčička. To by se mohlo líbit pedovídovi. Takže zapalovač F-kem. Já tu webku, co kdybych ji střelil teda sem. Ale uvidíme, jo? Abyste viděli, když tak dejte vědět. Tak, nahoru se díváme šipkama. V ASD to je jinak. Čau, pa, jako... Kdybyste chtěli zvuk víc na hlas nebo něco, dejte vědět. Všimej si detailu, tak já úplně nevím, jako... Jestli se můžu třeba... Podívat tady na ty fotky. Poznáte, co je na těch fotkách. Ona. A jo, ona. A já fakt jako nevím, jo. Zatím mě to nedalo žádnej... jako návod, nebo... Chcete, abych zmenšil webku? A víc hru? Takhle. A to slyším dost, protože to je silu na sluchátkách ještě. Tak. Aha. Máš svíčky a zapálíš si. Počkej, něco myší dělám? Printuju, skrčím se, levým myšítkem něco chytám. Aha, to je blbý. Celou dobu nemusíš ovládat myš? Čo? Chudák, je takový depresivní tohle. Kurzorem se to dělá, mám myší, ty vole.
Jsem se na to zvyknout trošku, na to ovládání. Každopádně ještě jednou vítám všechny, díky, že jste přišli. Zas na mě to zapalováš, tohle. Ne. Jako, proč jde pryč? Proč? Nepobíráme. Jako, nevím, vole, jako, že bych se... Jako, cítím se zvláštně. Však malinka. Čekám, kdy na mě něco vyletí, ty vole. Mám něco sbírat, nebo si tady jen tak valím, nebo co, kurva? Co to je, pičo? Cože? Na co jsem vzal tu sošku? Co to bylo? Co to bylo, ochu? Lidi v... A kurva. Tady někdo je. Přijď na to, kde jsi. Teď jsme šli z kanálu někam do nějakého, ty vole, jako domu, že jo? Nějakou kanalizací jsme vlezli někam, vole, k někomu. Ale tamhle asi, že jo, logicky. Moc jsem nepochopil, na co byla ta váza, jestli ji mám jenom rozjebat, nebo... jestli s ní mám dělat něco víc. Ještě, jestli to je logická hra, jak jsme v prdeli. Nevím, proč jsou ty židle zavěsený nahoře. Můžu vzít ten hrnec? Ne. Neutáhne ho. Aha, já. Rozbíjet. Oh shit. Proč je tady oběšenej týpek? Kurva, dopis. Nezvedne ten dopis. Prostě asi, že nechal dopis na rozloučenou. Píčo, nekopej do toho, ty. Tu židlu. Tu už nebudeš potřebovat, co, brácho? Chill, jestli třeba nehledá jídlo nebo pití, rozumíš, je to jako bezdomovec asi ta holka, ale jako... Proč jako ten zapalovač? Mně nepřijde moc dostačující světlo, ochu. Co to je tady ten hajzl na zemi? Co to je? Proč jsou tam černý ruce na té lednici, hochu? A proč? Zapalovač je nekonečnej, to mě uklidňuje. Tady se zachytneš? Ne. Vypadá to, že budu muset na tu lednici. Stává je člověk, jako vypadá tak, ty vole, ale nevím, proč jak zcrkla. Otevři tu lednici, myslím, že mám otevřít, ty vole. Moc nechce, ty pičo. Myslím, že má hlad? Piča se, co to bylo? Má hlad? Počkej, musím držet, ajo, pardon, na to ovládání. Co to je, do piči? Jsou taky nohy, ty vole! Ještě díky vám všem za suby, za donaty, díky, přeštu tu nějaký pauzičce. Co to? Pičo, cože? Co
To je za hajzl? Cože? Teď mě ujebal nějaký, co to bylo, kurva? Nějaký šnek jako, nebo co? Tak to asi sedu na nějakou tuhle, jdu prdele. Doleze to sem. Pijavica nějaká posrana. Pičo. Já nevím, jak tomu mám, vole. Kde to jsme? Ty vole, to nevím, jestli dá, jako. Čo jsem se lekl. Plans? Vězeň? Přijde jako vězeň. Všim, že jsem dement, jo. Říkejte mi, jestli všimáte. Loď, ty vole. To mě nenapadlo, že to může být loď. No a co teď? Ona nevyleze, vejš. Napadlo, hochu, to mě vůbec nenapadlo. To byl skřítek nějaký míru mnou. Piča, jsem se lekl! Cože? Cože? To si děláš prdel! To jsem v hovnech! Však to jsem v hovnech! Pičo, nejvíc pijavic, hochu! To ovládání je zvláštní s tou myší, že musíš... Že všechno ovládáš... Že ten skřítek, vole... My jsme nějaký skřítek, hochu, ti říkám! Nějaký dobrý skřítek, který ho všichni poslali do hajzlu. Ty souky, vole. Ale není to moc horor, jako, ale je to zajímavá hra, víš co, zajímá mě to docela, co se jako bude. Fučí tady dost, jako. Ježíš, pardon. Jsem úplně nevypočítal. Ne, ty pičo, to si děláš prdel. Kurva, nemám rád tady ty hovna. Po mě skočí a jsem piči. Ty vole. Ona neběhá. Běhá. Shiftem. Trošku bídný hopí. Co je? Viděli jste ho? Konečně jsem ho viděl, hochu. Shiftem utíkám, měl jsem ho chytit. Přes tak bych ho chytl. Kdybych běžel shiftem. Tvoje, tak jestli spadnu znova, tak ho zkusím chytit. Je to jsem fakt neudělal na schvál. Lucy... Liu, děkuju moc. Hej lidi, to je úplně těžký, sorry, to nejde odhadnout tak jednoduše, já ho chytnu teď toho skřítka aspoň. Ty vole, fety budu failovat tady v takovýhle hře. To je hrozně takový... Na to vypočít... Běžím jak piča, potom skřítkovi ti říkám. Jej. Skřítko! Ty pičo! To bude dlouhý. Hoši se mnou, ale vy jste pínisové. Čekuj jo. Tady musím být. Vidíš to? Tady. Ne až tam, ale tady. Teď jenom hop. Aha. Vidíš, vole, co říkám? Easy. Hej, možná to je nějaká loď, hoši. A
ten zapalovač mě přestává dostačovat, jako. Nějak šitově svítí teď. Každopádně ten zapalovač chce hochu, to je jak ve Forestu. Takový nesmrtelný zapalovač. Jdem ven. No, uvidíme, kde jsme. To je víc logická hra jako horor. Hoši, v mým podání to bude horor. Proč mi přijde, že tohle vypadá jak nějaký... jako... Stoj! Tohle co je? Parchanti. Ludva jsou stružní. Až prd. Hele, dívej, tady jsou nějaký brambory, nebo co? To má Jerry, pičo, tady bydlí, nebo co? Proč ta hudba? Psala ho obejmu. Ale to úplně jako... Ne. Počkej. Klid. Teď jsme tady. A co teď jako? To zapálit nebo? Aha, jasně. Oh shit. Mám pocit, že jsme... někde, kde... Hustý. Ta fyzika, jakože... Dal bych sem krabicu hajzláků a zapl bych ty světla. Kurva, to by se mi dneska hodilo, ta krabice. Fakt někdo říkal, ať ho obejmu. Nedělám prdel. Ukáž, to by mohlo být. Look around by using this. Jo. Tohle když se prdem, tak by to mělo otevřít dveře, ale padá to nějak rozbitě, takže možná to je k ničemu. Ale vyzkouším to. Jo, takhle. My jsme vypli ten proud, takže tím můžu projít. Je takhle. Hele, co jsou ty ruce, ty vole? Hele. Dobrá fyzika, co? Andrew. Co to je? Aha. Musí to naházet dolů. Mám teď trošku plán, ale nejsem si v něj úplně jistý, jo. Takže se tady podíváme. Může mě to zabít, ten vlak. Aha. Tady někde je proud taky, potřebujeme ho vypnout, abych mohl projít. A mě to asi jinak ustřelí kokot. Vidíte to někde? Nebo to je i ten proud z té místnosti první. Jo, no. Teď přemýšlím. Což bolí. No přes ty houpačky. A co mě jako je po houpačkách do píči. Kde je kabel? Tady žádnej není, to je ten problém, uchu. Já žádnej kabel nevidím. Musíme to proběhnout, jenomže... Jo, proto je tamhle díra ve zdi. My to musíme proběhnout. To
jsme se jakoby teď dozvěděli, to jsme předtím nevěděli, že? Dívej. No a možná... Ne, to je úplně jedno. Prostě to vypneme a běžíme jak piča. Proto tíká čas. Good game. To je právě nějaký kriminál, ty vole. Elektrický dveře. Why the fuck kriminál? Elektrický dveře. Pak takovýhle celý, čekuj. Mám pocit, že na mě něco vyskočí z nějaký, ty vole. Co jsou tady ty kostičky? Fakt nemám nic dělat. Huh. To je blázinec, jo. Proč na mě čumí nějaký oko pojebaný tamhle? Ten nějaký vole čekr, aby někdo neutek, co to je za... A ty děcka jsou normálně spálený vohněm. Vidíš, to vypadá, kdyby utíkali, chtěli se schovat. To je prach normálně, ty píčo. Latisu, vítej. Cože to mě upálí zaživa, ne? Ty vypadá, jako sorry, vůbec se nic vám dělat. Prostě zkusíme jít. Musíme prostě jít a uvidíme, co se stane, prostě když půjdem. To je jediná možnost, podle mě. Jako, sorry, uvidíme. Ty pičo, fakt mě to zežehlo. Cože? To jsou upálený děcka. Tak, to samo o sobě je shit. Nějaký vole Sarumanovo pojebaný oko. Nás spálí. Možná k nám něčemu budou ty kostičky, protože nevím, kdo by je sem dal takhle doprostřed. Takhle bude prad letošní léto, souhlasím. Jak se to mám vyhnout? Ta kunda mě nesleduje. Můžu jít za sloup. Jo. Teď až přijede tam. Dobrý. Počkej, až to přejede celý znova. Takže je to nějaký kriminál. Ať jde tam. Krabici je týpek. Počkej, chci k němu dojít nějak. Týpku! Tady mučujou skřítky, kurva, nebo co? Tak válka světu, jo, no. Ale co to je, jako? Já jsem viděl potom, teda nějaký video, kousek, že tam byl nějaký špekouni úplně. Ale vůbec nechápu teda, what the fuck. Já zkusím tam dojít k němu. To je zmrt! Stůj, vole! Chudák, ten je úplně v hajzlu. No a co s ním mám dělat, jsem ho jenom zvedl. Tady schovaný prostě. Víčo, co to je za místo mučící? Teď už se nikdy nedostanu zpátky. Udělal jsem to dobře.
lidi. Snad jsem to udělal dobře. Tak. To je dost psycho, ty upálený děcka. Uvidíme, prostě snad nám to odvypráví příběh samo, no. Pardon. Teď ho můžeš vzít a on půjde... Ne! Upal ho, ty jsi debil. On za mnou nešel teď, on za mnou prostě nešel teď. Měl v prdeli úplně ten skřítek, jako. Obraz na stěnách jsem viděl, měl tam rodinu, dá se říct, jako. Čo se tady to voko, vole, mě sere. Moc si ho mačkal, se nasral. Myslíš? Tak mám ho obejmout jednou, jenom. S jeho kamarády si ho obejmul. To vím jako, ale... Hej, ta mařka je piča! Ne, promiňte. Ty vole, ona vole... Nic. Ono skočí, že chceš skočit nahoru, a ona skočí do prdele. Ne, promiňej, mě jí líto, ty vole, nevím, čím si prošla, ale... Tohle mě nasralo, ty vole. Dělej. Zapaluj ty lucerny, já žádný nevidím, já jsem asi úplně debil. Čo piješ? Čuminám! To je kundo, kundovský oko. Jo, tamhle je lucerna, už ju vidím! Už ju vidím! Je lidi v klidu, já do toho musím... Pičo, nestíhám. Já do toho musím proprazit se. To je dobrý dubstep drop, no. Piješ už! Tvo, tu mařenko ochu! Shit, fuck. Lidi, sorry! Sorry, lidi. Píče, sorry, že se na tohle musíte dívat, hochu. Buďte v klidu, Fati se to naučí, hochu. Fati se to naučí. Já se tam seknu o tu postel lidsky, jak největší idiot. A v klidu. Super hra, pěkná hra, líbí se mi, no stress, musíme si užívat, dobře? A já vám děkuju, že se mnou trávíte tenhle večer kundí hvízdí. Doufám, že vás to aspoň vyrelaxuje trošku. Vrať se. A Hornej, musí si zvyknout, že hra je Fati. To je zasraný oko, že tu nespálí zem ani tu postel. Já upálím normálně na schvál snad. Běž. Jak může být něco? Takhle jednoduchý, jo, takhle těžký. Vyrážím. Vole. Už na toho skřítka, jestli teď spadnu, hoší. Na toho skřítka seru, normálně asi. Běž. To je safe? Ta lucerna je safe? Ta lucerna je safe, že to vždycky hodí takovou haldu. Sleduju, sem lezu, takhle. Jo, tak, dobrý. Dobrý, zkusíme až... Co to kurva bylo?
bylo za psycho? Co to bylo za psycho, že? Kámo, jako, nechce se mě tady úplně chodit. Ty děti, vole, what the fuck? To jaká porodnice, nebo co je? Byl nějaký dost divnej, jako, ochu. Co to bylo za piču? Když to pode mnou urve, tak se poseru. Měl úplně, ochu, neměl nohy snad ani. Už mám pocit, že to praskne. Dobrý. A kurva. Já jsem si to spojil teď. Xenoný, moc děkuju za 10 měsíců, všechno přečtu v pauze. Já jsem si to teď spojil, pár těch věcí, co jsem viděl a snad... Čau Fugas, já doufám, že jsem si to nespojil dobře teda. Jinak bleju teda. Chci se jí strát. Teda má hlad asi. Chudák, ty vole. Tak tu krysu zežeru nic. Ah, les? Už nemá sílu. Ona nemá sílu už to vylíst ani, hochu. Děti mi přijdou zavřený. V ksichtě mi nepřijde POK. Jakože by byl nějaký jako spokojený, zdravý a prostě v pohu. Tak uvidíme dál. Teď nemá jídlo von, to je jako GG. Všude smyčky, co to je za depresivní místo, kurva? Nejde otevřít. Můžu odníst? Ne. Ty pič. Slyšíte to? Jenom, že mě zajímá, fakt zajímá, co se jako odehrává tady. K čemu to? Neodtáhnu. Jo, tamhle, že bych s tím skočil, jo. Tak. Lidi, dám to nebo ne? Vypadá to, že bych se tam měl dostat teda. Tak tamhle tudy. Čau Honzo. Tyjo, bylo tady o 1000 lidí víc, ale ty vole... Ne každý má chuť na takovou legamesku, ale super, že jste tady, kundibádi. Děkuju. Vítej, vítej. Co to je za mindfuck? Ty vole, Máro, vůbec nevíme, ty vole. Jako právě to je super. Nemluví se, vole, a máš prostě sám si... V hlavě...
Čau Pejvle, čau Klope. Hele, tak tady zapálíme lanternu. Pokud teda nám to dovolí fyzika. To safe? Můžu to otevřít? Skočíme tam. Zkusíme. To je piča! Já vždycky mám tendenci prostě vyskočit nahoru mezerníkem a ona prostě, když zmáčknete mezerník, tak ona okamžitě skočí dolů. Vy to musíte došplhat celý prostě. A to je nezvyklý. Nezvyklý. To prostředí je dost dobře creepy udělaný. Vypadá to fakt... Nevím, jestli vám říct, že to vypadá pěkně nebo hnusně, vole, rozumíme si. Přemýšlím, na co nám budou tady ty dvě bedny. Potom, až budeme slejzat, ale to teď nebudu řešit. Čau, jakýme, čus, čus, chlape. Pozdravuj bráchu. Chci to chvilku, no. Než na to přijdu. Tak, už jenom tohle je pro mě hoši úkol, že to dokážu takhle přeskočit. Tak... Není to safe. Teda, bych teďka chtěl říct. Jo, Pilife, máš pravdu, nevypadá to vůbec jako safe, ta lucerna. Ale vždycky se protočí nějaký oko dole vpravo. To oko, který nás pálí. Ale počkáme teda, až se to přiblíží co nejvíc k nám. On se to hejbe, tak trošičku ve větru. Tak. A teď, vole, já nevím. Tohle, jo. Tak to jsem úplně nečekal. Oh, ty pičo. Teď tady je žebřík a tady jsou věci, tak uvidíme kudy. Jestli nebyl, aha, ten žebřík jsme si možná mohli přesunout. Kurva, teď jak slezu. Tímhle vypneme ty dveře dole, elektrizující, to je jasný. Ne. Potřebuju moment, jako než pochopím, co se tady vůbec děje. Jak se tam mám převést, jako? Jo, takhle, to nemusím držet. Takže vůd a rychle dám, jo. To bude rána jak piča. Ale ještě vejš, jsem to chtěl, jako. Jo, pardon. Tak. Klece na malý děti, že? A tam taky leželi malý děti. Mám takový trošku pocit, který nebudu teď říkat, protože je to spoil možná trošku, protože jsem klikal na tu hru a koukal jsem na to, o čem to bude. A viděl jsem tam jednu věc, ale to by jako neřešilo, to by jenom řešilo to, že je to, vole, přepál, jako. Co mám otevřít? Uděláme si schody. Ale přijde mi, že se vracíme, jakoby svým způsobem, a neřešíme ty dveře dole. No pojď. Ne. Víc? Tak musím ještě ten spodní. Už to na max. Pohnu, ty vole. Cože? Za mindfucky, jako tady. Hopí. Proč to nejde posunout už? Jako to mi je docela k piči. Tu klec bych sem ze spoda... nevytáh, nebo tyhle, jo, že bych přeskákal, mě napadlo, vidíš.
Takže to nejde jako. Tahám a ani piču. Tak ten třetí, to nevím, čem by bylo jako. Aha. Teďka tam vyskočím. Asi ta první řada nejde, ale si to má být nějaké, jako že to s tebou chvíli vyjebe. Teď jsem to domrdal, protože... Já nezasunu ten vrchní už. Tak počkej, mám plán jako trošičku. Ty pičo! Ona, ej hochu, já tý Marce plesknu! Já chci mezerníkem vyskočit a ona to začne zasouvat. Já jsem to doprcal. To druhá skříň totiž. Já jsem to doprcal, jsem v piči, já jsem ho vytáhl moc ten... Jo dobře, já už jsem to pochopil. To ovládání, ale teď jsme docela v piči. Pokud tam nedoskočí. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý. Ty píčo, tak to jsem pán, nevím, jestli jsem chtěl jako až takhle zostrat. Cápek. Zavřený no mé. Tule! Mám tě obejmout! Lekačka, no spíš je to ta, víš, atmosféru si užívat než lekačku jako. Jako lekačka, bude to spíš jako takový divný, nepříjemný. Mám jako chuť na to skočit, na ten provaz, jako. Ta elektřina je furt vyplá, takže si teď můžeme spustit a uvidíme. Takový pocit, že je furt vyplá. Neměl jsem už skočit? Čokokot! Do píči! Teď jsme tam, kde jsme byli. Ale jsou tady ty mrtky. Protože jsme vypli elektřinu. Paťa, si fajn, příjemná, jako, jak to myslíš teď, jak se cítím? Tvoje, jak ta kamera zahaluzovala. Hele. Je tam, že jo? Vidíte? Ho? Tady taky? Hej, to se naklání, hochu. Píči. Aha, my se budeme muset držet zatím. To je loď? Hoši, to je fakt loď? Ona se naklání? Teď tady jezdí ten vál, teď my se musíme držet za ním. Píče. Musím běžet, jsem myslel, že pojede pomalejc. Tyhle, fajn se cítím, paď asi náhodou, je to takový zajímavý, víš, že mě to zajímá. Jako lepší než Outlast, ty vole, u toho se fakt dobře necítím, jako. U tohohle se cítím tak jako, že... Bejt váma. Alexi, díky moc za donate, Baron Pietro, Evan Wilson, Vesex, Xenony, hej lidi, moc vám děkuju, všechno přečtu při pauze, kterou si dáme třeba za 20 minutek. Čau, kápo. Ale počkám ještě na jednu, podívám se, jak rychle jede. Vidíš, on ze začátku takhle? On celkově jako ty vole, tomu nedává úplně kotel. Já zkusím stoupnout sem. Píč, doufám, že to vypočítal. Já potřebuju stát. Dobrý.
potřebuju... Držím se víc vepředu. Počkám tady chvilku. Tady v tom. No dobrý, tady je to dobrý. Píš, co to je za hajzlovinu? Vole. Musím se, co to je? Mafexi, ahoj bro! Děkuju všem lidi, jste moc hodný. Přeju příjemný večer. Jo. Jo, takže příště rychlejc. Doufám, že budeme dělat to světlo znovu. Samozřejmě! Samozřejmě. Už mám vychytaný jak nikdo. Musíme hned běžet tam prostě. Co se děje. Prostě uklidni se. Pičo, teď tam dobře se sere. Loď s očima, co tě skamenijou a valíme nahned. Týpci! Píči? Prison. Vězení. Achievement odemčen. Takže, teď jsme se dostali z vězení pryč. Z vězení na palubě. Asi. Proč jsou tam uvězněny děcka, to kurva nevím. Čo, ty jsou jiný schody, jako. Slyším za sebou... Jej, tady debil! Hlídá je tam něco, aby nemohli ven. Viděli jsme porodnici, nebo porodnici, kurva, co to bylo, vole. Jo no, taky si začínám říkat, že tam prostě ty děti na něco mají. Nechcou, aby utekli. No, dozvíme se, zřejmě. Proč by to byla loď? Teče tam hodně vody, naklánila se, to jste viděl, z nějakého důvodu. Dívej se, tady to, takový úplně, takový víko prostě vodní, nevím ty vole, jako... Na 90% za mě to je loď, jako. Evan Nilsen, vítej, lidi, děkuju moc, všechno přečtu, jo? Ne, že na to seru, já na to myslím, furt na to myslím. Kdybyste šli spát náhodou a tak koukněte na záznam, určitě váš donate nebo sub přečtu, jo. Ale tady, jako tady nevidím za roh, takže... Dívej ty dveře, hochu, proti, nebo ponorka, no, sorry, to mě, to jsem, samozřejmě něco ve vodě to je. Kubo z Vulkánu, ty seš dobrý, jitrnica. Tobě taky, chlape, ať se ti jenom daří, bro. Moc děkuju. Hele, na těch schodech není nic a stejně se o to seká. A ty vrata... To oko je všude. A tady to je máme střechu, ty vole, no prostě uvidíme. Kýbl na co, jako? Slyšíte to? To je hustá grafika. Obraz. Hele, sledujte to, jo.
ty obrazy. Tamhle vidíme... Čeká, tam zkusím vyskočit. Tenhle kufr. Tamhle vidíte, vpravo, nějaký kuchař, vole, špekounský, s šesti bradama. Loď. Tamhle nahoře je oko, jakoby, když se podíváte, oko, vole, takový to, co ponorka vytáhne, ten dalekohled. A tamhle všude jsou ty skřítci. Což vůbec, a dívejte, jak se to hejbe. Vidíš? Já si nehejbu. Co to dotáhnu tam, ten kufr? Fety, vy jste čůrác. Tady nic dělá, hele. Hele, prej se ta hra právě dá projít a dá se i prozkoumat, jakože jo, takže... Čau Franku, periskop, jo, tady, že můžeme nahoru. Evidentně, když skočím na hajzl. Tak se tam... Teď nevím, jak se tam dostaneme. No. Prostě dalo by se tady s tím asi jebat a nevím, co bysme tím dokázali. Jestli tam je nějaká ta lanterna na zapálení. Furt nevíme nic, jako víš to. Si chce utíct. Žila tam v nějaký krabici, ty vole. No, jdeme to tady odjebat. Pičo, what the fuck, jako tak ten zvuk byl dost hustý. Klíč? Nevím na co. Soška. Rozbijem to a prostě zasvítí oko a něco nám to dá. To je všechno, jako. Co s tím klíčem? Jo, dolů. Jako co tady budu dělat s takovouhle mrdou, ty vole, pro tu Mařku to je docela heavy, jako. Nevím, ale vzal jsem si to. Dneska nám učilka řekla, že nemůže přemýšlet a přitom nám to vysvětlovat. A. Čau Eldo, ahoj, ahoj. Mrdnem si to tam. Nevím, jak to používá tyhle věci. Snad nehodí, ne, ty vole. Otevří kokot! A už mám. A kam šli ty skřítci, ochu? Čau, Franku, čau. Tohle co je? Vítr. Proč je tady ta tleskací psycho vopička do píči? Ah! Pardon. Já jsem jako úplně... Drž hubu. Nejde zahodit pryč. Mezi dveře ho pak mrdnout, nebo co? While killing object, hold to throw it. Ježíš, já jsem blbec. To hodí na ten vypínač, ne třeba. Aha, takhle.
Doufám, že ten vejtah pojede. Já ho potřebuju. Vydrž. Doufám, že to pojede nahoru. Jo, Kubo, ještě jednou moc děkuju, Alexi tobě taky, všem. Jako jo, to jsme úplně nepotřáli, aby to jelo dolů, no. Mám takový vnitřní pocit. Měj se gestíko, ať to vyjde, bro. Ne, počkej, to psal Lantaš, pardon. Ale vám musí, vole, v opicu sebou, aspoň můžu někomu mrnout do ksichtu, když to. Jsi prdel, že ti mám projít, ne? Dobrý to. I zasíná mi oheň. Ona má zas hlad. Můžem, Franku, můžem. Čau, Wedgie. Já nemůžu svítit, protože ona... Takého chvíli, jo. Umírá hlady, ty vole. Teď měla před chvílou, ty vole, koleno, nebo co to bylo. Tak já nebudu ten zapalovač valit. Co tu krysu tady, jako sorry, ale... Ty víče, to je psycho. Proč mám pocit, že nás to zamče? No, musíme to udělat, podle mě. Musíme to udělat, to bude ten příběh. Se zamče. Takhle. Jo. Měl dlouhý ruce jak slin. Mě chytají normálně. Co je v těch druhých klecích, vidíte, co to je? Co to je zač? Musíme ven, ty pičo, náhne taky. Tvá bych je chtěl pustit, jako, ale... Cože? Jestli sem přijde ten týpek, nebo jako... Vylez. Sorry bro, musím tě použít. Jak dlouho jsi to už to hrál, vedí? To je tady nechám, jako. Ale já se rozhoupu a zkusím tam skočit. Že jsme v píči. Nebo jestli jdeš plhat po těch... Hele, myslíte, že bude zapálit ta svíčka? Franku, pak mi ho hodíš do chatu, jo, pozdějc. Jestli tady budeš, což asi budeš, když to chceš vidět. Čo se lekl zase. Slyším zase něco. Pauza na chcaní.